Spadla do jamy, ne, vole? Spadla do jamy, hore nohami, všetci hleděli do tej ohavy. A řekni mu to. Vy sviňaku, vy slíváku, co mi to tady zpíváte? Vy sviňaku, vy prasaku, co mi to tady zpíváte? Co mi to tady zpíváte? Zpíváte. Co vy to mi tady zpíváte? Tak, a Tonda vezmi a odereč. Loťák, ukloní sa, odjeď, odjeď. Odjeď s trakačem. Drus, no, tam buď na... Tam projeď. Výborně. Tak ale ideálně by bylo, kdyby zodové zloca, ať to je větší překvapení. To je do kopce, to nevadí. A když budeš odjíždět, tak budeš tak zpět. Až pojedeš od Limpova, tam si zpěj po cestě, prsta se do Loty, jo? A budeš za Horňáka. Dobré. To je Leoš Janáček. Pojď dopředu, Leošu. A... Já řeknu tady, že dragač to je kočár chudých podle vzoru malá borovička je velká borovička chudých. A Leoš Janáček nám poví něco o svých prvních zážitcích z Velké a teď ti dám ten text, jo? Je totiž trošku složité. Joško, pojď sem. Jo. Řekne, že jsi tady potkal toho Gajdoše a tak dál. A je tady majster Hrbáč někde? No, že bys teda teď zahrál na ty Gajdy. A nějakou sadu Gajdošských, byl bys v Straslavicách, Bosky, krátkou sadu Gajdošských a majster by se přidal s těma starýma hudcama, s Janem Tomeškem a s Pavlem Ďubou, no? Teď bys to tady zahrál. A na závěr on by si dal odzemek, Janáček. Nemáš tu gajdě? Majstre, pojďte sem z huslů, prosím vás. Já ti, Janko, já ti to řeknu. Já ti to rozepíšu doma, teďka to nemá co. Počkej, musíš tu být. Jo? Majstre, Joško, tady to máš, přečti to. Několik výletů zamýšlených na jich Moravy do okolí Velké. Poznal jsem dříve zmíněný tanec Danaj. Já to opravím. Majstre! Podle všech dostupných pramenů navštívil Janáček Velkou poprvé v roce 18... Ne, toto, až toto, toto, až toto. Několik výletů nám vymyšlených na jich... Majstre. Na jich Moravy, do okolí Velké. Poznal jsem tu dříve zmíněný tanec Danaj. Při průvodu dvou housí a basí s Gajdošem. Co tu forem harmonických, kontrapunktivských a rytmických, dosud lidové české hudbě netušených. Vzpomínám si, jak v prostých halenách seděli vedle mne oni hudci. Housličky v rukou nepatrné, struny na nich nastavované. A v jakých porozuměním a jakým porozuměním vyzníval tu průvodem okrášlený, variovaný nápěv, s jakým důrazem vyznačovali druhé housle čtyřosmínkový pohyb proti triolám čtvrťovým, jenž obdivou dnou lehkostí tanečník vyspěvoval. Tak, a já řeknu, že to nebyl tanec Danaj, ale byl to starosvětská, hrál to Gajdoš Jano Hrbáč, jehož potomci jsou ještě tady na Horňácku, ale nehrajou jim Gajdy. Tak musel přítel Janáčku Velebín Urbánek stělesti tady Gajdoše Jano Hrbáča, přijdeš, zahraješ, mohl bys už někde sedět na té legáce a zahrál bys krátku Gajdošku. A majster potom, jako člověk z jehož pra předek taky byl Jano Hrbáč, by zahrál s těma starýma hudcama odzemek a je Joška, pojďte to zkusit, on by si ho rozkázal. Janáček bude tancovat odzemek, jo? Jo, já budu někde sem. No počkej, tady si řekni, oni jsou tady, majstr je tu. Já jsem tady, ne. Ne já to si bude? To předspívu a vy už mě to potom jenom tu volnou část, já budu jenom, zatančím jenom tu volnou část. Já si předspívu třeba, hej muziko, čtyři koze, pátý cap, kdo vyskočí, ten je chlap, a já bych si vyskočil, ale jsem se potočil, a já bych si vyskočil, ale jsem se potočil. Hej, muziko! Možná, že až teď by bylo dobré hrát, ne? Jo.
Jo? Až možná stali byste mi zahráli jenom možná 24 taktu nějakou pomalého to. Jada, tata, jada, tata, jada, tata, si v tém rytmu. Tata, tata. To bys mohl gajdovat, daj? A pomalu. Jo. A ještě to rychle. Ja ta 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 jan ta ta. Ja ta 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 jan ta ta. Ja ta ta ta. A to už dál už by netančil. Já nevím, co k tomu bychom to nějak skončili. Je to jediný Janáček, který umí tancovat? Že jiná hlicka. Jenomže tak dobrý čas by se má, že možná, že 24 taktů, kdyby to šlo úplně volně, co nejbude. Jada, tada, ja, papa. Jada, tata, ja, papa. Ja, papa, ratata, ja, tata. Ja, tata, ratata, tata, tata. Trošku rychlej. Ja, tata, ja, tata. Ja, tata, jo. Jo. Jo, Ježko, kde volně. A řekneš, dobře. Seznámíte se se Zemanem, to vám udělám potom, to si uděláme zajtra. Ve velké, pojď říct, tady máš ještě tuto větu.